Čau, moje jméno je Forgen a ty právě sleduješ Keď si nevěděl, teraz už věš. Dnes se spolu podíváme na interpreta, který si říká Samej, pochází z Haha Crew, členem labelu Fuck Them. A tak nějak se rozebereme jeho album Mama nevím, kedy prýdem domov. Jdeme na to. A keď si nevěděl, teraz už věš. Tak pojďme rovnou od začátku. Album začíná intrem, které je z Woodstocku, a žena nám v něm mluví o tom, jak by měla vypadat hudba. Dost možná naráží na Samejův problém z minulosti, a tak to teda aspoň vidím já. Nemusíš si brát sračky od nikoho, protože hudba je na vibování a furt máš co jíst, furt máš kde spát. A tak to je. Samejova tvorba se v minulosti ne vždycky střetla s určitým pochopením lidí. Samozřejmě byla tam nějaká vlna fanoušků, kteří ho dodnes poslouchají, cení to, kope to, šlape to a tak. Ale pak tam byla samozřejmě i vlna lidí, kteří to hejtovali, a ten hejt byl ne vždycky oprávněný. Ze začátku Samejův projev a rap nebyly úplně dokonalý. Byla tam nějaká určitá fáze vývinu, což je úplně běžný a všichni tomu rozumíme, chápeme to, no nedá se říct, že by byl špatný rapper. Hlavně teda na albumu Vlna, nebo třeba i v singlech. Prostě má tam punchlines, flow, díky které dokáže určitou výpovědní hodnotu sdělit i mladé generaci, takže myslím si, že to lidi hejtu si to nezasloužilo. I když situace byla, jaká byla, tak prostě lidi by si měli vážit toho, že se někdo snaží odtrhnout od davu, že nechce být ovečkou ve stádu. A já si myslím, že tohle si Samejovi povedlo, akorát za to nemusel schytat takový hit, protože on trošku začalenžoval a vlastně pár roků zpátky se řekl, že by mohl ukázat lidem tady na CZSK scéně, jak by takový rapper v dnešní době se měl chovat nebo vypadat a takhle. Například si myslím, že inspiraci bral třeba od takového Tylera, The Creatora, a Young Leana a Rich Briana a dalších interpretů, kteří si myslím, že to mají podobně. Album pokračuje rockovou peckou Vlasy veju vo vetre, kde se objevuje například Soul a taky Hasan. A i když jsem si po prvních akordech Hasana úplně nemohl představit, tak ve finále tam prostě sednul jako poklička na hrnec. Yeah, je lehké odsoudit tenhle ten žánr hudby, ale Samej nám dokazuje hned na prvním tracku, že svoje místo má zaslouženě. Co se týče toho tracku, tak má vlastně atmosféru, kope to, šlape to, všechno je tam fajn. A to solo, tak to neskutečně zajebal. Je to jeden z mých asi nejoblíbenějších tracků na CDčku. Co se týče toho tracku, tak text je pozitivní, ale beat je melancholický. A všechno to tam tak nějak jako dává se pěkně dohromady a my máme možnost vidět sami ve dvou tvářích. V té první, kde je takový víc sebereflekční a nejistý, a pak tu druhou, ve které se snaží ukázat díky nějakým růžovým brýlím, že svítá na lepší časy a že se máme na co těšit. Tyhle ty růžový brýle mi nevadí a myslím si, že naše generace se ještě nežene do záhuby. Když jsem Samej vzpomínal jako generačního rapera, tak v dalším tracku, který následuje po Vlasoch, to máme doslova černé na bílý dokázáno. Prostě je tam ten gitarový mod, do toho prostě je to vlastně čistě vysamplovaný bumbep. Vymýšlejme, jako se dostat zo sídliska, jak zarobit na nový pár bod. Pán Boh stojí nad nami, když je okolo bahno, když je okolo tma, zničené ihriska. Mladí chlapci a mladé děvčata, kteří třeba mají doma, já nevím, táta právník, máma obchodnice, tak chtějí prostě jít někam na ulici zažít stoku, protože to slyší v tom tracku nebo v nějakých jiných trecích, jsou ovlivněni dnešní hiphopovou scénou a prostě chtějí zažít tu stoku. A nikde není napsáno, že stoka musí být taková nebo taková. Na albu máme možnost poslechnout intro, outro a Ice Kid, což znamená, že to trošičku má takový vibe 90, 2000 a tak. No každopádně má to takový estetický touch, který krásně fituje do celého toho konceptu alba, a vlastně je to krásný příklad toho, že malé věci tak nějak dokážou vytvořit krásnou velkou věc. Svítek,
Následuje další single Za světu hvězd, na kterém se objevuje na feat Rytmus. A u tohoto tracku bych chtěl vyzdvihnout beat, který se mega povedl, a taky Samejův projev, kde vlastně zase máme možnost podívat se do jeho života, a jestli teda sídlisko bylo throwback, tak tady máme možnost vidět současnost. A je tam perfektná gradace, kombinace toho vlastně, jak Samej žije, respektive jak žil. Tracky jdou krásně po sobě, všechno tam tak nějak jako navazuje, jdou tam vidět krásný pohled na ty kontrasty, to, jak to má prostě být, to, jak je to rozdělený, a vlastně proto nám to dává jakoby smysl, proč ten tracklist je a vypadá tak, jak vypadá. Tu ale padá kosa na kámen. Co se týče rytmusové slohy, tak tam si úplně nejsem jistý, nějak mi tam prostě není úplně sympatická ta flow a ani obsah a tak, a když si to vezmu v porovnání jako s Eggem a jeho moodem, kde vlastně se objevuje na featu, tak mi to přijde trošku jinak. Je to trošku i cítit menší generační rozdíl, a já nevím, jestli teda ta spolupráce vznikla na nějaké bázi, nebo jak to mohlo být, jestli prostě byli oba dva na stejné mentální úrovni, ale byl jsem fakt zvědavý, protože když jsem slyšel ten beat, tak jsem si říkal, jak to teda bude vypadat s tím rytmusem. No, nedopadlo to úplně nejlíp, takže tuto část skipujem. Prachy, že fuuu! Znovu máme možnost cítit kontrast. Samej se tady tak trošku chvástá, ale v jisté míře, protože beat a celkově ten song má určitou atmosféru a hloubku, tak to tam sedí. Mood je pro mě highlight tohohle alba, protože mi tak nějakým tím svým vibem připomíná dubstep, a je to i strukturou a tempem. Je to tu jak mezi hřechu, je tvrdý, vždy nakonec odpadl. Život je jako smrtý, ho nemáš jako ovládnout. V tomhle tracku se mi zdá, že Samej přestává být konzistentní a track nemá úplně vyslovenou tému, ale vůbec mi to nevadí, protože ten track prostě jede a Eggův part je naprosto geniální, dává to tam skvěle, a co se týče té témy, tak co si z toho jako já takhle beru, tak jde tam hlavně o ty pozitivní emoce. No ale pojďme se trošičku odtrhnout od alba Mama nevím, kdy přijdem domů, a vrhnout se na to, co je v současnosti. Máme tady track Pull Up, na kterém se objevuje například i Izomandias, nebo také Ego, a válcuje tak nějak většinu dnešních streamovacích a sociálních služeb. Nový track se vydává zámořským trendem minimalistických stakových beatů, na kterém se objeví Samej a Izomandias, a společně to tam neskutečně rozjebou. Prachy jakože fuuu, a nakonec se tam objeví Ego se svojí zakamuflovanou flow, zakamuflovanýma nadávkama, a přebere tam takzvaný volant, řídí to tam von, a vlastně na konci dá ještě chart Shoutout. Keď si nevedel, teraz už vieš, vieš. Keď si nevedel, teraz už vieš. OK lidi, tohle bylo něco málo, co se týče Samej, snad jsem vám předal nějaký nový informace. Keď si nevedel, teraz už vieš, dávej tam like, sdírej, odebírej, dávej to mezi kámoši, já nevím, co všechno, je hrozně moc hodin večer, já se tady snažím vytvořit z mé hlavy něco fakt jako kloužního, aby to dávalo smysl, ale nevím, co si o tom mám myslet. A pokud si vy o tom myslíte něco zajímavého, nebo byste například chtěli něco zlepšit, nebo byste chtěli třeba každý měsíc vždycky rozebrat nějaký track nebo tak, napište to dolů do komentáře a rovnou mi tam můžete poslat, i na koho bych se mohl vrhnout třeba příště. Mějte se, čus.